Ahoj, vítám vás v Brně taky. Jmenuji se Milan, jsem stejně jako Honza další tady přítomný z Pecka Design. A rád bych vám ukázal jeden náš takový mini projekt, který bude brzo doufám nasazen. Na rovinu říkám, je to proof of concept, znamená to to, že je to v těsně předprodukční verzi, znamená to to, že jsem to ve čtvrtek chtěl deploynout a zjistil jsem, že to nefunguje, že jsem to ještě trošku rozbil. Takže to berte spíš jako takové představení nápadu a já to pro sebe beru hlavně jako zpětnou vazbu. Kdyby se ukázal někdo, kdo to znáte, umíte to používat nebo prostě máte s tím zkušenosti, tak kdybychom se potom potkali a pobavili se o tom. Třeba minule jsem měl přednášku o monitoringu, to mi pomohlo, protože mi někdo ukázal nástroj Testomato, který tam zazněl, ten výborný, takže kdyby tady třeba se zase ukázala nějaká dobrá duše, která mi něco poradí, byl bych za to moc rád. Jenom pro úplnost přidávám odkazy potřebné. Tak a teď ta motivace. Každá moje přednáška začíná stejným slidem, že děláme prostě spoustu projektů a řešíme na každém projektu stejnou věc a to je přihlašování na ty projekty. Dohromady se tam přihlašuje takových, řekněme, 30 interních uživatelů. Většinou jsme všichni developři, to znamená, máme nejvyšší oprávnění. A problém je, když přijde nový člověk, tak potřebujeme toho člověka do toho projektu přidat. Takže on si sedne k počítači, nakliká si své informace na testovací databázi a ty se mu přepíšou druhý den ostrou databází. Takže si je musí dát, když přijde na ostrou databázi, respektive na ostrý projekt, pak si musí dát i na ten testovací projekt. Naopak, když odchází člověk, tak ho musíme zrušit na všech projektech, nesmíme to zapomenout. Doufám, že jsme na nikoho zatím nezapomněli, kde jste tady bývalí zaměstnanci, se když tak přihlašte. A je to takový jako nepříjemný, nepraktický a má to i další nedostatky. My jsme se třeba přestěhovali, změnili jsme adresu a na všech projektech mám jakoby tu starou testovací adresu, která mi nevadí, ale přemýšlel jsem nad tím, jak jako si ji změnit hromadně. Rád bych teda prostě udělal něco na tento způsob a to je, že všechny projekty se budou přihlašovat pomocí jednoho centrálního místa. Krom našich projektů jako projektu, který děláme, tak samozřejmě naše interní projekty, což má dole naznačovat to logo Pecka Design, protože máme několik interních projektů, včetně našich webových stránek třeba. Díval jsem se na issue, když jsem to založil, že to bude mít brzo dvouleté výročí. Začal jsem o tom programovat v září a tak doufám, že to do toho 9. stihnu. Na začátku už jsem tady udělal takový lehký nástřel technologií. Vybral jsem SAML a OAuth, nebo něco externího. Jak jsem na to přišel? Používáme nástroj New Relic a on tady má takový drobonký nápis, jestli používáte SAML, tak napište jenom e-mail a přihlašte se bez hesla. To mě zaujalo, tak jsem se chvilku díval, co to je. Zjistil jsem, že to je jakýsi standard XML výměny dat. A zjistil jsem na tomhle odkazu, uvidíte víc informací, že jeden z těch identity providerů nebo ten těch přihlašovacích serverů je třeba Google. Takže my používáme G-Site, dříve Google Apps a mohli bychom to používat. Tak jsem se rychle podíval, jak se to nastavuje, nepřišel jsem na to. Navíc nemám admin oprávnění na firemní účet, takže jsem tady to spíš zavrhl. Dál asi všichni znáte OAuth 2 protokol, je to takový ten GitHub přihlášení, Facebook přihlášení, Twitter přihlášení, dneska toho je hromada. Tak jsem si zkusil vygooglit rychlé srovnání, zjistil jsem, že už pár lidí na světě dělalo stejné srovnání mezi SAMLem a tím OAuthem a všem vyšel ten OAuth asi kvůli tomu, že je to lepší v tom, že to je modernější. Jo? Takže jinak by to asi jako bylo jedno, co jsem tak jako četl, mně to taky bylo jedno. Nicméně ten OAuth u mě vyhrál v tom, že má lepší napojení na PHPko. Chápu ho, používáme to i u jiných služeb. A měl jsem ještě jednu myšlenku. A toto, když budu vybírat ten centrální server přihlašovací, tak použiju něco, co existuje. Facebook známe, ale ten používáme jenom jako pro potřeby veřejnosti, tam my nemáme žádnou nějaký centrální adresář zaměstnanců. Možná ten Google, ten by jako přicházel v potaz. A GitHub, ten byl takový fajnovej, protože tam jako jsme všichni, máme tam prostě oprávnění, když někdo opustí naši firmu, tak ho vyhazujeme z toho. A
logicky, a dávalo mi to velký smysl, proto jsem na interních projektech udělal tady to přihlašovací okno. Zjistil jsem, že ho nikdo nechápe. Kliknutím na tu oktoketku, která se s každým refreshem mění, se přihlásíte pomocí GitHubu. A fungovalo to moc hezky, má to jako drobnou nevýhodu, ale ona jako plyne z vlastnosti toho protokolu jako takového. A to je ta nevýhoda, jak je tam specifikována návratová URL, na kterou vás to přihlásí. Na PHPkářích v červnu jsem měl přednášku o našem CI serveru, teď si když tak můžete dohledat, a jak my fungujeme ve firmě. A fungujeme tak, že ke každému pull requestu si uděláme automaticky testovací prostředí. To znamená, adresy jsou tady v tom formátu subdomény, pak každý vývojář má nějakou svoji vývojovou doménu, buď tam má .local, .vagrant, nebo nějakou .dev doménu, prostě každý to má jak chce. A nevýhoda je, že musíte mít pro každou takovou URL udělanou aplikaci, protože jediné, co je možné, je, aby se vám vracela doména a zatím cesta. Není možné tam mít subdomény. Takže tady mám prostě vidět, že třeba pro Pecka Notes nebo pro něco, co známe, což je třeba Pecka Monitoring, o tom jsem tady taky měl přednášku. Tady mám jeden, dva a ještě možná bych tady jich měl mít i víc, protože máme ještě nějaký další prostředí. A to bylo tak jako nepraktický, nepřehledný. No, tak jsem si říkal, že bychom to mohli napojit na Pecka Notes, což je náš interní systém na vykazování, na zaměstnance, na všechno. Všichni v něm máme účet, když někdo odejde, tak ho tam jako deaktivujeme nějakým způsobem a že bych do něj mohl jako ten OAuth server naprogramovat. Tak jsem začal chvilku googlit, co je na internetu k dispozici. Zjistil jsem na stránkách OAuth protokolu, že existuje od komunity The PHP League už hotová implementace toho serveru, což je fajn, protože ten protokol jako takový je prostě složitý, komplikovaný. Pak jsem zjistil další věc, že už existuje napojení na nete a to mělo nevýhodu, že tam je potřeba udělat k tomu asi 6 entit a zjistil jsem, že úplně stejný člověk udělal i napojení na kdyby doktrínu. Takže to stačí vlastně jenom naklikat, nastavit, udělat si tam pár handlerů na URL a ponastavovat si databázy a tak. Ale to tam má všechno popsané, funguje to moc pěkně na první dobrou skoro. Na klienta, to znamená, jako do své aplikace si natáhnete nějakého OAuth klienta, tomu dáte ty opačné údaje, než jste dávali na ten server a mělo by to všechno fungovat. Skoro jo. Akorát musíte ponastavit pár základních údajů. Jedním z nich je takzvaný grant, nebo prostě způsob, co se tam přihlašuje. Mají tam na svých stránkách, do PHP League má takovýho pěkný rozhodovací diagram, kde jsem chvilku hledal, co asi zhruba my jsme. Já jsem moc nepochopil, jestli ten client type, co je a tak to first party, nebo tak něco. Nakonec jsem zjistil různými způsoby, že my jsme opravdu user, web app, authorization code grant. Kdybyste dělali nějakou jinou appku, tak se tady jako najdete. Jako ono o nic nejde, jenom když jsem to prostě poprvé čet, než jsem pochopil, jak to všechno funguje, tak jsem tady na tom se chvilku zasek. A ta jejich dokumentace je výborná, tam když si otevřete tady tu stránku, kterou jsem tady dal k dispozici, tak tam jsou všechny ty granti popsaní. A je tam vždycky příklad toho. Takže tady u toho authorization code grantuje, toto je prostě ty přihlašování a la Facebook a la GitHub. A bude vám to fungovat úplně stejně. Tak, před chvíli jsem říkal, že tam je problém s těma návratovýma URL, takže jsem musel vyřešit úplně stejnou věc i u tady toho klienta, u toho serveru, teda co tam je naprogramován. A on má možnost, nebo obecně OAuth protokol, má možnost mít více návratových URL u sebe definovaných. Zatímco tady v té implementaci pro nete, tam je myslím jenom jedna. Je na to založený išučko, ale pro ty naše potřeby to množství jako taky není dostačující, protože my to máme jako obecně, jak jsem tam psal takový ty test 456, tak není možné tam prostě mít vyjmenovaný všechny ty URL. Takže kdybyste si to nasazovali a řešili byste stejný problém, nevím, jak byste ho vyřešili, doufám, že podobně. A to tak, že si přepíšete tu metodu, která validuje tu URL. Ono, když se vám nezvaliduje, tak se vám to nepovede přihlásit. Takže já jsem si tu jednu metodu přepsal a
dělám tam jenom kontrolu prostě na něco. Jo. Asi to předělám třeba na nějaký regulár, jo, aby mi to vyhovovalo do našeho prostě stylu generování URL a domén. A ono by tam teoreticky jako nemuselo být nic, ono se to dá ošetřit na úrovni IP adresy, jo, nebo něco na ten způsob. Jo, ale tady tu metodu je prostě potřeba si předělat, jinak tam bude vlastně ten stejný problém, co u toho GitHubu a obecně všude. Další problém, který jsem u toho musel řešit, bylo jako UX, kam dát tady tlačítko, tady do toho přihlašovacího dialogu, jako jsem developer, jsem uživatel Pecka a chci se přihlásit přes ten náš systém. Na to jsem nepřišel, kdybyste někdo věděl, jak na to, tak prosím poraďte. Je tam teda zůstala tam taková drobná jako UX nevýhoda a to je, že ten e-mail musím vždycky zadat. Takže když napíšu svůj firemní e-mail, tak se to mačne na pozadí a nezadávám heslo, ale jde to rovnou na ten náš server, ten to přihlásí a vrátí mě zpátky. Vyplývá z toho další jako uživatelská nepříjemnost, že heslo vlastně není povinný. Takže se kdokoliv může vyplnit e-mail bez hesla a dochází k validaci. Dochází až to jaké kontrole až na serveru. Jo. To je takový jako trošku nepříjemný, že tam vlastně nemůže dát dvě ty hvězdičky. Dál jsem tam potřeboval ještě vyřešit jednu věc, kterou nevím, jestli bych s tím GitHubem nebo s Facebookem vyřešil, a to je persistentní přihlašování. My se přihlašujeme tak, že se jednou přihlásíme oproti databázi, údaje se zapíšou do sešny a sešna po dobu těch 15 minut nebo kolik tam máte nastavený čas, vás drží přihlášenýho. Zároveň se vytváří cookie token, který vás udrží přihlášený díl než je ta sešna, třeba jako rok. A pokud máme zaměstnance nebo máme uživatele obecně, který má to oprávnění naše a já mu ho chci odebrat, tak s tím tokenem to neudělám. Udělám to jenom tak, že znám všechny naše servery a na všechny pošlu jako informaci, jako smažu mu token. A to jsem úplně dělat nechtěl, nebo mohlo by se to udělat, ale když už jsem tohle dělal, jsem to chtěl udělat jakoby tak jako víc real time. A to tak, že v případě, kdy se přihlašuju jménem a heslem, dochází k té běžné autorizaci, vygenerují se ty dva páry tokenů a normálně ho přihlásím pomocí sešny a zároveň vytvořím tu cookie, to zůstává. Původní scénář je vlastně stejný a v nete, jak je takový ten user autentifikátor, nebo jak se to jmenuje přesně, tak jsem tam přidal podmínku, že pokud se přihlašuje uživatel pomocí cookiny, tak on vlastně nejde na ten server. Takže se tam udělá jeden dotaz pomocí toho jeho tokenu, co on má na ten server, jestli pořád jako tam ještě ten uživatel patří. Jedna z URL, tam vyplní se myslím dvě URL pro ten OAuth, jedna je přihlašovací, druhá je resourceová, že vy se dotážete a ono vám to vrátí identitu toho přihlášeného tokenu, který tam posíláte. Takže pomocí toho, když se uživatel přihlašuje přes token, tak pomocí tady toho já si vždycky pingnu, jestli ten člověk ještě má pořád to oprávnění, který jako já jsem mu dal, nebo který on si prostě vzal od nás. Původně jsem to měl tak, že jsem vlastně tu cookinu úplně pro ty developery smazal a oni jeli vždycky jakoby živě. Když vypršela sešna, jeli znovu ten proces stejný přes generování toho tokenu, ale to je zbytečný, protože ten původní token je pořád funkční, platný a jako hodně to degraduje celý ten komunikační protokol, co tam je. Vždycky bych vygeneroval nový token úplně zbytečně a dělal by se ten zbytečný redirect tam a zpět. Takže myslím si, že tady ta finta s tím dotažením nebo s tím pingem přes ten resource je lepší.